Ahoj, my jsme hráči z Dynama z České Budějovice. Hrajeme bronzovou skupinu. Nejlepší zápas se nám povedl Sokolko z Kobeřice, a protože jsme bojovali a hráli a nepřestávali jsme hrát. Mně se líbily nejvíc góly Vozyho hlavou a Adamovo z přímáku. Jo, je to tu dobrý a fanoušci taky. Trenéři a radí nám dobře.